brněnském klubu M13 na bitvě kapel. Dnes je tu se mnou kapela U73 Jardy Tomka a je tu celá kapela. Takže jak dlouho spolu vlastně hrajete? No, my jsme slavili loňského roku vlastně 40 let založení kapely, protože jsme zase založili v roce 1973. Jmenujeme se U73, to znamená, že Ústí nad Labem, to je to U73, to jsou 70. léta a 3 muzikanti. Jaké jsou vaše úlohy v kapele? Tak my jsme tříčlenná kapela. Kytaru hraje Jarda Tomek, je to vůdčí osobností kapely. Basu hraje Miky Růžička a bicí nástroje obsluhuji já. Pavel Špína Doležal. Já jsem se o vás dočetla, že hrajete hard rock, jazz. Jak to mám vlastně rozumět? No, my jsme tříčlenná kapela, která hraje takový ten hutnej rock až jazz. Samozřejmě my můžeme hrát i jazzové kavárny, decentně, což jsme už několikrát předvedli, jsou to takový ampláče, ale s prominutím radši hrajeme ten rock a hrajeme radši hutně, rockově. Hrajete výhradně vlastní hudbu? My hrajeme podle toho, jak provozovatel vlastně akce si přeje. My jsme schopni hrát 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, 5 hodin i 6 hodin. Jo? Když chceme teda natáhnout ten čas, aby jsme tam opravdu vydrželi, protože si nás zvou na celovečerní koncerty, tak ty celovečerní koncerty musíme udržet, řekněme, na těch 60 skladbách, kde to musíme třeba o ty Cream, který máme rádi, my jsme s nima začínali, že jo, v mládí, a o ty Zeppeliny a o takový tyhle ty věci trošku obohatit. Že jo. My máme v současnosti asi 32 svých vlastních skladeb. A za tolik let se toho muselo hodně udat. Hráli jsme tenkrát v Ústí nad Labem, bylo to pod divadlem Ústeckým, bylo to ve sklepeních a vlastně když jsme tak trošičku, protože začínali na nás způsoby vlivy jako Led Zeppelin a takovýhle kapely, tak jsme začali mít dosti velký ohlas, ale protože to bylo ve sklepení, tak se ta mládež srocovala vlastně před tím vikýřem u toho sklepení. Ale byla smůla, protože naproti byla krajská správa SMB, jo, a těm se to nelíbilo, tak nakonec zjistili i přes ředitele toho divadla, kdo jsme, a vlastně nám to zakázali tam zkoušet. Dokázali jsme teda hrát, jo, i tak trošičku veřejně, povedlo se to tak nějak asi 2x nebo 3x, ale pak jsme všichni museli skončit a já jsem šel k nějaký kapeli jiný, ta se jmenovala Orion, jo, a v podstatě to bylo takový už komerční tenkrát, no. Nakonec jsme toho zanechali, protože to nemělo cenu a vůbec nebylo proto nějaký klima, který by nás jako v té době, protože jsme museli taky živit rodiny a tak dále. Začali jsme teda v téhle sestavě, znova jsme se sešli a začali jsme hrát v roce 2007. Nejdřív to byla taková legrace, zkusili jsme si, co jsme kdysi mlátili od těch Cream po nějaký ty Zeppeliny, pak jsme nějaký ty Purple zkusili. Jo. Od každého jsme si vzali tak nějak tu nejlepší skladbu, aby jsme to nějakým způsobem nakopli, ale najednou jsme začali tvořit i vlastní tvorbu. Změnilo se za těch 40 let něco, třeba název nebo sestava? Takhle, v těch začátečních dobách jsme se jmenovali různě, jmenovali jsme se Shamoto Koksan, jo, byla to taková zvláštnost severočeská, jo, protože tam je ta uhlí, že jo, a takový ty fabriky a tak dále, taková ta špinavost určitá, ale v roce 2007 jsme se začali jmenovat Ústecká špína a začali jsme hrát i tak veřejně. My jsme nikdy netušili, že vlastně budeme vůbec hrát veřejně, protože ustřídali se u nás i různí lidi, kteří v podstatě, měli jsme zpěváka, který u nás taky nevydržel vlastně, ale my jsme se nakonec shodli, že to budu odspívávat já tady s Mirkem a už jsme neměnili na tom nic. Ale stalo se to, že my jsme potom hráli na mezinárodním vlastně festivalu, kde ty německé kapely v podstatě se nějak jmenovaly, ale ten náš název Ústecká špína se nedal přeložit do němčiny. Jo. On to byl Aussische Schweinereien nebo Aussische Schmutzigband, ale nešlo to nějak udělat. Jo. A pořád to znělo hanlivě. Jo.
tak tam jakýsi člověk vlastně řekl, ne, my vám budeme říkat U73, ale vlastně ti mysleli jaksi nějakou ponorku. Jo, on říkal, hrajete Zeppeliny, ty měli vzducholoď, tak vy budete mít zkrátka ponorku a budete U73. Nám se to hodilo, protože U, Ústí 70, jo, 73, tak jsme si to vzali jako vlastní název a ten nám vydržel až do dneška. Vy už za sebou máte tři alba, které si myslíte, že se vám nejvíc povedlo? Když jsme začínali, tak jsme vlastně hráli takovou tu klasiku, takže my jsme tyhle ty věci nahráli, ty klasické, to bylo to alba Labe LB, to se jmenovalo to první CD, druhá byla, jmenovalo se to Prachy, protože jsme naspívali song metálovej, vlastně Prachy do toho. Pak jsme udělali vlastně zase CDčko, který se jmenovalo Normalizace. To bylo na základě Normalizace, taky jsem v té době žil, jednou nohou v kriminále byl. Jo. Takže v podstatě to jsou zase věci, které vždycky mapovaly určitou dobu. Pak jsme udělali kompilaci vlastně s německýma kapelama, jo, která, to se jmenovalo Rock na Labi, a tam jsme taky na tom CDčku. A teďko pracujeme na dalším CDčku a to se bude jmenovat Motor. Jo. Je to víceméně metalová záležitost zase, takže my jsme se tak trošku hnuli do takového rychlejšího tempa. Jaké máte ambice a plány? No, hlavně bychom chtěli vydržet co nejdýl, protože dáváme si takovou hranici minimálně 10 let, protože když člověk hraje pro lidi a ty lidi tam jsou, tak to je nenahraditelný pocit. To se nedá jako popsat, jo. To si každý musí prožít sám. A my s kapelou vlastně kvůli tomu to děláme. Jak jste se dozvěděli o bitvě kapel, když jste až s Ústí nad Labem? No, my jsme tady na jaře hráli letos a vlastně jsme udělali takový dobrý frančaft nebo takový kamaráčoft vlastně s majitelem tady toho klubu, jo, který nás teda na tuhle tu záležitost pozval. Jo, jsou to vlastně kapely, které tady vlastně bojují o nějakou přízeň, která skutečně jako to... My jsme velice rádi, že se toho můžeme zúčastnit. Na jakou ukázku z vaší tvorby se můžou diváci teď těšit? Můžete se podívat na náš klip, jmenuje se to Kříže. Ta hlavní poenta v tomhle tom klipu je, že každý vůl řídit může, jo? Takže tohle to v tom asi je. A je to o tom, že vlastně ty kříže nám lemujou silnice a my se ptáme, kdo za tím je. Že jo? Jo, my, je to pro nás anonymní záležitost, ale ty kříže v podstatě vypovídají, že tam umřel člověk. Thank you.
republika no, něco řekl. Vy jste vlastně prezentují tu naší inspirativní muziku, která vychází z těch 70. nebo 60. 70. let. Na to jsme vyrostli. Tohle ta muzika je zajímavá tím, že je originální, že ty kapely tenkrát měly svoji tvář. Toho se držíme. Jo? Nám prostě vadí u těch mladých kluků, že za prvé ta inspirace je vedená někam jinam. Prostě oni se nesnaží hrát za sebe. Buď to kopírujou, nebo mají dokonce i podehrávky, nebo i ty nahrávky, které nahrávají v těch rozhlasových stanicích, tak taky je to podvod. Některé kapely mají ty podehrávky úplně z originálu sebraný a prezentují sebe jako dobrou kapelu, což je paradox. Potom ta kapela, když hraje živě, tak nepodá ten výkon. Ne, o tom revivalu bychom hrozně rádi promluvili, protože už by si toho měl někdo všimnout, že tohle ve světě už se dávno odsuzuje, jo, a hrajou to jenom na poutích nějaký takový ty lidi, kteří to chtějí nějakým způsobem jako prezentovat, ale u nás se to stalo i trendem, jo, což je největší sranda, a my jsme hráli na několika koncertech, kde byly ty revivalové kapely a opravdu jsme byli šokovaní tím, čím se nechají ty lidi obalamutit, jo.